Umučení našeho Pána Ježíše Krista podle Matouše, Marka, Lukáše a Jana. Bylo před Velikonocemi a svátky nekvašeného chleba. Ježíš se vydal na cestu do Jeruzaléma a vzal si s sebou 12 učedníků. Pane, jdeme do Jeruzaléma. Učitelé zákona a starší tě tam uznají za krále Židů. Nejdáši, ale syn člověka bude zavržen od velekněží a odsouzen k smrti. Vydají ho do rukou pohanů a budou se mu posmívat. Bude bičován a nakonec ukřižován, ale třetího dne vstane z mrtvých. Amen.
když se blížili k Jeruzalému, k Betfage a Betánii u Olivové hory, poslal Ježíš dva ze svých učedníků napřed a řekl jim: jděte do té vesnice, která je před vámi, a než tam přijdete, naleznete přivázané oslátko, na kterém neseděl ještě žádný člověk. Odvažte ho a přiveďte. A kdyby se vás někdo zeptal, co to děláte, řekněte jen: Pán ho potřebuje. A hned ho jsem zase pošel na zpátky. Učedníci odešli a nalezli oslátko uvázané u dveří, venku na rozcestí, a odvázali ho. Někteří z těch, kteří tam stáli, se jich ptali: co to děláte, že to oslátko odvazujete? Odpověděli jim tak, jak to řekl Ježíš, a oni je nechali. Přivedli oslátko k Ježíšovi, přehodili přes ně své pláště a on se na ně posadil. Mnoho lidí prostíralo na cestu pláště, jiní zase větvičky, které nařezali na polích. Ti, kdo šli před ním i za ním, volali: Hosana, požehnaný, který přichází ve jménu Páně, požehnané království našeho otce Davida, které